Ahoj, zdravím vás u dalšího videa. Dneska je to už druhé video, co natáčím, protože chci dohnat ten čas, co jsem byla mimo a dodržet, co jsem slíbila. Takže pokračuju v natáčení a tentokrát to bude, ano, konečně, to si zaslouží nějakou fanfáru asi, maturitní četba. Já to nebudu nějak moc okecávat, protože knih je hodně, zatím nejvíc, co jsem tady kdy měla. A času je málo. Já jsem si nejdřív říkala, jestli to má cenu natáčet v létě o prázdninách, ale on vždycky bude někdo maturovat, takže jestli vás to čeká třeba příští rok, tak už teď je nejvyšší čas začít. A ony potom jsou to dobré tipy i bez maturity, protože některé knihy opravdu stojí za to. Já jsem teda maturovala před rokem a něco, ale knihy byly ta jediná pozitivní část na tom. Nicméně ty knihy mám stále v hlavě a k některým se i vracím. Já jsem taky měla tu výhodu, že některé jsem měla přečtené už dávno předtím, než jsem se vůbec rozhodla, jestli maturovat chci nebo ne. Možná, že jsem se pro maturitu tak trochu rozhodla i kvůli těm knihám. Náš seznam teda nebyl nic originálního ani ohromujícího, ale vybrala jsem předně tu moji 20 a ty, které mám z toho ráda. Možná se budete divit, že tady nemám Saturnina, protože on si ho vybírá víceméně každý a je to už taková klasika asi, ale já tu knihu nemám ráda. Mě to tak nudilo, že to snad ani není možný, jo, takže všem se omlouvám. Nebudu to nějak dělit podle období nebo žánru, mám to tady tak, jak jsem to měla vypsaný ve své maturitní tabulce. Začnu teda Lakomcem, kterého jsem si popravdě vybrala hlavně proto, protože jsem potřebovala ještě jedno drama a s těma se u nás moc nepředali, takže to byla moje jediná možnost. Upřímně mě to až tolik nebavilo, bavil mě spíš film s Františkem Filipovským, ale jako čtení je to taky dobrý. Je to krátké, čte se to rychle a je to i vtipné. Takže pokud hledáte něco dobrého, krátkého a jednoduchého, tak si klidně Lakomce přečtěte. Možná v tom uvidíte totiž i plno lidí z okolí asi. Takže za mě je to volba dobrá, i když mě to až tolik nenadchlo. Další, což se s Lakomcem jakožto komedie trochu srovnává, přitom se to tomu nemůže vůbec rovnat, je Sluha dvou pánů, kterého já naprosto zbožňuju. Mluvila jsem o tom už v knihovničkovi. Je to vtipné, svižné, chytré, geniální. Já to znám nazpaměť z divadla, takže jsem si to někdy v hlavě předčítala dopředu. Tady je ta výhoda, že to stačí vidět, ale i to čtení rozhodně stojí za to, takže já i když jsem to znala, tak ráda a s nadšením jsem si to přečetla. Ty hlášky vždycky pobaví, jsou nesmrtelné a já vám slibuju, že se vám to bude líbit a že se u toho budete bavit. Další kniha, kterou jsem si já vybrala, je Král Lávra. Já ho tu nemám, protože jsem to poslouchala jako audio. Což je všeho všudy 12 minut asi, nebo nějak tak, takže já jsem si to stihla poslechnout během cesty na tramvaj a bylo to hezký. Je to takový milý, má to pěkné rýmy, takže i ta skladba básně do rozboru je podle mě určitě vhodná. A i když je to možná trochu morbidnější, nebo jak to mám říct, tak mně se to líbilo. Rychle to utíká a rozhodně v tom něco je, pokud čtete mezi řádky. Teď tady mám naši českou klasiku Kytici. Pro mě je to poklad české literatury a já ji naprosto miluju. Vidíte, že já už mám opravdu starý a takový salátový vydání, protože já jsem ji četla vážně tolikrát, že už se rozpadala, ale o to víc si ji cením. Já jsem na básni nikdy nebyla, nebo řekněme, ne básně, říkejme tomu poezie. Já nemám ráda, když to někdo nazývá básnička, protože ne všechno, co se rýmuje, je hned nutně básnička. Nicméně Kytice je úplně něco jiného. V tom je něco, co musíte cítit, to se nedá vyjádřit slovy. Ona, většina lidí poezii nečte, protože ji nerozumí, ale podle mě Erben to právě dokázal.
A ještě to má úctyhodnou hloubku, myšlenku i ten prožitek. Já miluju krásu českého jazyka a Erben ho podle mě uměl používat dokonale a tohle je fakt skvost. Ono, hlavně je to tak krásně napsaný, že člověku se ty verše vryjou do hlavy a to už něco znamená. Ono totiž většinou básní, nebo v tomhle případě balad, to je jedno, si přečtete a stěží vám to něco řekne a za chvíli ani nevíte, že jste to četli nebo o čem to bylo. Ale na kytici na tu nezapomenete. Kdyby bylo víc takových děl, tak by byl svět hned krásnější. Takže jestli budete přemýšlet, jakou poezii si vybrat, tak jednoznačně kytici. Já ji můžu číst znova a znova a nikdy mě to nepřestane ohromovat. V klasice budu pokračovat, ale tentokrát to bude anglická Pýcha a předsudek. Rozhodně nejznámější a nejlepší kniha od Jane Austenové. Byl to můj druhý favorit, co jsem si chtěla u maturity vytáhnout. Já jsem ji četla dokonce dvakrát a hned po prvním přečtení jsem pochopila, proč ji má tolik lidí rádo. A vlastně i proto jsem se do ní pouštěla. Je to úžasná kniha. Mě nejdřív celkem děsila ta tloušťka, takže jsem to celkem oddalovala. Nevěděla jsem úplně, co od toho očekávat, ale žádné předsudky. Nicméně já jsem ráda, že jsem do toho šla, protože bych o hodně přišla. A mě pak bylo dokonce i líto, že jsem to dočetla a říkala jsem si, s jakou knihou já si dneska lehnu do postele. Oblíbila jsem si pana Darcyho ještě víc a Lizzie je skvělá postava. Takže je to úžasný nadčasový příběh, který baví dnes a bude bavit stále. Tady mám obraz Doriana Graye, což je pro mě strašně rozporuplná a zvláštní kniha. Já ji vlastně miluju i nenávidím, nebo ještě jsem se asi nerozhodla, do jaké skupiny se řadím. Proto jsem i dlouho váhala, jestli si mám vůbec vybrat, ale nakonec mě zlákalo, jak oni všichni básní. A fakt buď ji nenávidíte nebo milujete, ale já jsem zmatená. Na jednu stranu jsem okouzlená, Dorian i Oscar mě to fascinovalo, a měla jsem při čtení pocit něčeho neskutečného, ale na druhou stranu jsem byla strašně otrávená a znuděná, protože ten příběh samotný je geniální. Ten jako takový mě pohltil, ale ty zdlouhavé a nudné pasáže, popisy všeho a ničeho na čtyřech stranách mě prostě ubíjely. Já vím, že o tom to tady nakonec asi je, ale mně už to pak přišlo jako takové nepotřebné omílání dokola a zajímavější by pro mě bylo víc detailů příběhu. Takže ten jeho styl psaní mi asi nejbližší nebude. Nicméně je to jedna z těch knih, která ve mně stále doznívá a vlastně vždycky si o ní myslím trochu něco jiného. Asi musím nejdřív pochopit a vstřebat. Nicméně je to jedno z těch zásadních děl, které mi něco dalo, ať už dobrého nebo špatného, a asi byste si to měli přečíst. Jedno z mých největších překvapení a zalíbení je tahle krásná kniha Josefa Hanule. Bacha na to, nejsou to želary, to si spousta lidí plete, ale je to každé jiná kniha. Ale Josefa Hanule je jedna z nejhezčích, nejmilejších a nejčistších, ale zároveň nejsilnějších knih. Tu jsem si taky chtěla vytáhnout, abych jí vlastně nějakým způsobem jsem jí chtěla vyjádřit úctu a obdiv, což k ní mám, aspoň touhle cestou. Nejdřív jsem váhala, jestli jí mám číst, ale teď jsem vlastně strašně ráda a udělala jsem dobře. Mě by nenapadlo, že bych se u maturitní četby mohla zamilovat, ale stalo se. Ono je to tak prostá, ale přesto hodnotná kniha, nejen obsahově, ale i textem. Je to čisté a půvabné a na druhou stranu zase silné a obohacující. A já jsem to fakt vůbec nečekala, fakt že ne. Ale zamilovala jsem si ji hned na první stránce a byla jsem přesvědčená, že to tak bude až do konce
a paní Legátová opravdu nesklamala. Já jsem se od toho nemohla otrhnout a četlo se to úplně samo, takže přečtěte si to, i když to nebudete mít v povinné četbě nebo nebudete vůbec maturovat, ale fakt to stojí za to. Další z českých knih, podle mě i klasik, je kniha Hrdý Bůžes, moje oblíbená. Já jakmile jsem viděla, že ji máme v seznamu, tak jsem si ji okamžitě zapsala jako jednu z prvních. Dostala jsem se k ní díky úžasné divadelní hře, kterou zbožňuji. A proto jsem byla i zvědavá, jaký to bude v psané formě. A je to stejně skvělý. Já jsem se smála na hlas, i když už to znám. Má to fakt geniální hlášky a s oblibou říkám, když ji doporučuju. Kdy jindy budete mít u maturity možnost říct ty kurvo, ty kurvo, ty kurvo. A to se vyplatí. Další a asi úplně největší překvapení je kniha o myších a lidech, což je pro mě teď možná asi vlastně nejlepší klasika vůbec. My jsme ji ve škole probírali každý rok několikrát, já jsem ten příběh znala, dokázala jsem ho odvyprávět. Teď mě vlastně tak napadá, že hodiny literatury jsou dost sporný a plný spoilerů, protože učitelé, nebo aspoň naše učitelka nám vždycky převyprávěla celý příběh, včetně konce, abychom to do zkoušek věděli. A pak to čtete k maturitní četbě, že jo? Mně osobně je to teda jedno, ale jen mě to teď tak jako přišlo na mysl. Nicméně až po přečtení, které předčilo všechno, co jsem o té knize slyšela, až potom jsem ten příběh dokázala ocenit. Já jsem nevěděla, co od toho čekat, ale i to, co jsem očekávala, bylo minimum toho, co jsem nakonec dostala. Je to fakt jako jednoduchá, ale přitom tak významná a cenná kniha. A já jsem u toho cítila takový ten soucit, porozumění, jo, lítost asi. Já nevím, jak to říct, ale takové pocity jsem měla třeba u filmu Fanny, jestli ho znáte. Ono, ti lidé jsou tak skvělí a já je fakt obdivuju, ale na druhou stranu mě to mrzí a je mi jich trochu líto, jo, i kdybych asi by nemělo být. Ale to je právě George. Takže na tuhle knihu se fakt nezapomíná a je to krásný a určitě si ji přečtěte. Farma zvířat. Asi není člověka, který by ji neznal, ať už jste ji četli nebo ne. Já jsem se ji dlouhou dobu bála. Ani nevím proč. Možná proto, že George je pojem. A když jsem byla malá, tak já jsem viděla film, ten kreslený. A to velké černé prase. Prase? Bylo to prase, ne? Mě to děsilo, takže já bych se k tomu sama asi nedostala, což by mě i mrzelo teď. Když jsem ji začínala číst, tak mě se učitelka zeptala, jaké jsou moje první dojmy. Jenže já jsem hned nedokázala odpovědět, nevěděla jsem, jak tu knihu vlastně vnímat. Já jsem věděla, že se mi líbí a že je v ní něco víc, ale až potom, když jsem se naučila číst mezi řádky, tak jsem objevila všechno to skryté. Ono, je to příběh na jedno odpoledne, nicméně je to záživné, dokonale zpracované, poučné a je to fakt brilantně napsané. Já jsem od George nic jiného nečetla, ale píše fakt jako geniálně. Kdyby to bylo delší, tak já bych se vůbec nezlobila. Mě to bavilo a je to fakt pravdivé a inteligentní. A rozhodně se k tomu ještě někdy vrátím. A věta, která vystihuje v podstatě celou knihu. Některá zvířata jsou si rovna, ale některá jsou si rovnější. A to v případě téhle knihy podle mě mluví úplně za vše. Teď jo, moje velká srdcovka a kniha, kterou jsem si úplně nejvíc přála vylosovat, Deník Anny Frankové. Jak už víme, já mám ráda knihy s tímhle tématem a možná, že právě Deník Anny Frankové byla ta kniha, která mě k tomu přivedla.
patří rozhodně mezi ty nejlepší a za mě by si ji měl každý přečíst, nejen ten, kdo má rád tohle téma. Ona má svoji sílu, velkou sílu. Mně se v té knize líbí jedna věta, já už tam nemám ty lepíky, ale já si ji pamatuju. Annie říká, ale, a to je velká otázka, budu schopna jednou napsat něco velkého, stane se ze mě někdy novinářka nebo spisovatelka. A za mě ano, z ní se spisovatelka stala, alespoň pro mě jí je. Ono, co jsem tak viděla, tak hodně lidí kritizuje její psaní, ale jak ona sama řekla, kdo má tady vůbec tušení, co všechno se odehrává v duši puberťačky. My jsme nikdo nebyli jiní a už vůbec jsme neprožili to, co ona. Já neříkám, že je to nějak brilantně a úplně mimořádně napsané, ale zase na její věk a situaci to mimořádné určitě je. A mě si ta kniha omotala kolem prstu a vzpomínám na ní fakt s obdivem, s úctou a s láskou. Ona je, nebo byla určitě úžasná dívka a je jednou z mých oblíbených hrdinek, knižních i životních. Já jsem se docela v některých pasážích viděla a překvapilo mě, jak jsme si v některých věcech dost podobné. Já si myslím, že v jejím věku bychom si rozuměli. Takže já se k deníku určitě zase někdy vrátím a nejenom jednou. Na knihu Ten, kdo chytá v žitě, další z mýho seznamu, mi stačí vlastně jedna jediná věta, abych ji charakterizovala. Na jednu stranu je to kniha o ničem, na druhou stranu je o něčem velkém. A to už potom musíte objevit sami. Já jsem z ní byla upřímně překvapená, mile překvapená. Trochu jsem se jí bála, možná protože v maturitní četbě. Taky ještě úplně vlastně nevím, co koho vedlo jí tam zařadit, ale líbilo se mi to. Doporučila bych ji proto, protože si myslím, že by to lidi mohlo bavit a i ten, kdo nečte, to zvládne. Ten příběh mě svým způsobem připoutal, chytlo mě to a celkem jsem si to užívala. Holden, hlavní postava, mi někoho strašně připomínal. Někdy mě i štval, ale já do dneška jsem nepřišla na to, koho. Vlastně líbilo se mi to asi kvůli těm všudy přítomným myšlenkám, u kterých je jen na vás, jak je vezmete. Takže je to, není to oddechovka, ale podle mě to zase není úplně nějaká honosná, významná literatura, ale za přečtení to určitě stojí. To bude zase z české literatury, Modlitba pro Kateřinu Horovicovou. Já ji tady nemám, protože jsem ji četla na čtečce. Možná i proto se to do mě nevpilo tak moc. Já mám pana Lustiga strašně ráda, je to neskutečná osobnost, vždycky jsem ho obdivovala a vážila jsem si ho. Možná i proto jsem se rozhodla tu knihu si přečíst. On bez pochyby ví, o čem píše a za tomu patří uznání. Ale možná proto, že já jsem to tak úplně nevěděla, tak se mi to nečetlo až tak lehce a dobře. Ne, že bych teda nechápala, o čem to je, ale ten způsob, kterým to je zpracovaný, mi nedovolil se s tím až tak úplně ztotožnit a dostat se do toho. Nicméně tenhle šokující příběh ve mně hodně zanechal a já jsem vděčná, že jsem si ho mohla přečíst. Ono to není lehké čtení, ale co je to oproti realitě, že jo? Mě teda vadila ta občasná naivita Kateřiny, ale vlastně v tom to právě je. Já kdybych mohla, tak to jsem u žádné knihy ještě nedělala, ale kdybych mohla, tak za styl, kterým je to napsaný, dám 3 hvězdičky. Ale za celkový příběh, téma a ty okolnosti a už kvůli panu Lustigovi dám plný počet. Ono, tady byste v tom totiž v podstatě ani neměli tak hledat a soustředit se na ten příběh jako na to poslání a takovou promluvu, kterou člověk musí pochopit a kterou do toho pan Lustig vložil.
Další kniha, u které jsem ráda, že jsme ji měli v seznamu a bohužel ji tady taky nemám, protože moje bývalá nejlepší kamarádka mi ji nejdřív zničila, pak mi ji ani nevrátila a neopovažovala se mi koupit ani novou a já jsem se k tomu zatím nedostala. Je to knížka Mě děti ze stanice Zoo, já ji zkráceně říkám děti. A ne, není to bývalá kamarádka kvůli tomuhle. Ono asi není nikdo, kdo by tu knížku neznal a asi víte, proč jsem si ji vybrala a proč vám ji zrovna doporučuju. Taky už jste ji asi nejspíš všichni četli. Pokud náhodou ne, tak já doufám, že teď už si ji přečtete. Je to jedna z nejpopulárnějších a nejlépe hodnocených knih a já s ním v podstatě souhlasím. V podstatě proto, protože i když je skvělá a fakt se mi líbila, tak po všem tom vychvalování na mě asi nezapůsobila až tak moc jako na všechny ostatní. A i když je toho v ní hodně, tak já jsem možná čekala ještě něco víc a víc. Každopádně i tak je to podle mě ta nejlepší, co se tohoto tématu týče, protože já mám ráda knihy s tématem drog a závislostí a tohle je silný příběh, který ve vás rozhodně něco zanechá, nebo měl by teda. Každý by si ji měl jednou přečíst, ne-li dvakrát. Ona je sice svým způsobem odporná a odrazující, ale myslím, že právě to je ten její účel. A já bych byla ráda, aby si z ní každý vzal to ponaučení, pokud se k ní teda dostane až pozdě. Takže ať k maturitě nebo bez maturity, přečtěte si ji aspoň ze zvědavosti. Ono, jestli by totiž podle mě měla být nějaká kniha právem povinná, tak právě tahle. Jedna z mých nejoblíbenějších, co se maturitní četby týče, je kniha Na západní frontě klid od Remarka. Díky téhle knize vlastně mnozí přijdou na to, že i povinná četba má co nabídnout a podle mě je to jedna z nejlepších knih o první světové válce. Je to... Já vlastně nemám moc slov, co bych k ní řekla, ale je fakt úžasná a právě asi to, že oni nedokážou nic moc říct, to ještě potvrzuje, ale ono je to odstrašující, odporný, je to sála to děsem, smrtí, hrůzou, odvahou i životem, ale přesto je to podané s takovou ohromnou silou, zaujetím, lidskostí, bezprostředností a snad i laskavostí, jestli to jde. A proto já mám Remarka ráda. Občas mi z toho teda bylo zlé, pravda, ale když to zvládnete, tak to pochopíte. Ono víc slov k téhle knize prostě podle mě není potřeba. Hlavně si to přečtěte dneska, zítra, za měsíc, za rok, s maturitou, bez maturity, kdykoliv. Fakt je to super a hodně to s váma podle mě udělá. Přichází moje osudová, moje maturitní knížka Petr a Lucie. Já jsem to tak nějak podvědomě tušila, protože poslední kniha, na kterou jsem se dívala, než jsem šla maturovat, bylo právě Petr a Lucie. Takže já už si ji svým způsobem vždycky ponesu v srdci. Přesto to ale není úplně kniha, ze které bych byla tak nadšená. Mně se líbil ten příběh a bavily mě dialogy, ale ten styl psaní mi úplně moc nesedl. Tudíž mi to nepřišlo tak oslnivé, jak jsem od jakožto nejslavnější milostné novely očekávala. A to jsem, já jsem romantička, jo, takže já nevím, kde byla chyba, nicméně spíš než, že bych to chtěla dočíst, protože mě to zajímalo, tak jsem to chtěla dočíst, abych už byla u konce. Ale skvěle se z ní maturuje, jo, takže klidně si ji vyberte a přečtěte, ono je to krátké, ani není to náročné. Takže vlastně jako stojí to za to. A ještě jedna z těch takových pro mě rozporuplných knih je Velký Gatsby. I když tady já už vím, že se mi líbí a že ji mám ráda. Já jsem ze začátku byla na rozpacích a mám celkem smíšené pocity a nějak vlastně nevím, co o tom říct. Nicméně postupem času ke mně ta kniha promlouvá víc a víc. No poprvé já bych řekla, že nejsem moc nadšená, ale na druhou stranu jsem vlastně unešená.
Ona totiž, knížka to není vůbec špatná, naopak, jen je trochu asi složitější. Mně se to nejdřív nečetlo úplně dobře, ale i tak mě zaujala. Nebude to asi úplně nejspíš ten můj styl, ale jinak je dobrá, lépe řečeno kvalitní. Mě teda trvalo, než jsem se začetla. V půlce mě to hodně bavilo, že jsem četla bez přestávky a u konce už jsem se zase musela trochu přinutit, abych to vůbec dočetla. Nicméně časem, jak to ve mně doznívá, což byla první kniha, u které se mi to stalo, se mi líbí víc a víc. Takže bych si asi přečetla i bez maturity. A dílo, které rozhodně nemůžu vynechat, přestože jsem si ho sama k maturitě nevybrala, je Maj. Vrcholné dílo a vůbec moje nejoblíbenější báseň od mého nejoblíbenějšího básníka. Já vím, že teď budu působit asi hodně divně, nejen vzhledem k mému věku, ale Maj já prostě úplně totálně miluju. Nevím, čím to je. Možná tím, jak dokázal Mácha všechno vykreslit, jak to všechno dává smysl a tvoří to jeden celek, nebo je to ten jeho smysl a výjimečný cit pro lásku, nevím. Asi všechno dohromady. Ale věděli to o mě všichni učitelé češtiny, co jsem kdy měla. A teď to víte i vy. Ale fakt, je něco krásnějšího. Ten způsob, jakým Mácha dokázal používat češtinu a to, jak dokázal všechno popsat, je prostě neskutečný. A právě tahle kniha mě naučila milovat poezii a vlastně tak trochu i psát, ačkoliv tomu, co tvořím já, se ani v nejmenším nedá říkat poezie. Ale je to poctivý romantismus a to je moje nejoblíbenější období nejenom v literatuře. Ono to řekne hodně a všechno má svůj určitý nebo skrytý význam. Já v tom možná cítím víc než ostatní, protože já si myslím, že jsem to pochopila. A když je mi třeba smutno nebo něco, čtu si tohle dílo nebo si jenom tak cituju určité pasáže sama pro sebe. Jakože fakt. Ono už je to 181 let, zná to každý Čech a drží se to po další generace. Takže to jen tak něco nebo někdo nedokáže. Já bych to teda úplně nedoporučovala jako výběr k maturitě na rozbor, ale jako samostatnou knihu prostě k přečtení 100%. Poslední dvě knihy budou české. Ta předposlední je Romeo, Julie a tma, u které já si nejsem úplně jistá, co mám říct. Ona i když je hezká a dobrá, tak já jsem čekala víc. Nebo já vlastně ani nevím, co jsem čekala, ale i když je to kvalitní, tak nic moc to se mnou neudělalo. Možná je to stylem psaní, což pro mě u knih dělá hodně, takže mě to trochu mrzí, ale stejně jich chci pochválit a doporučit. Mně se líbil ten čistý a nevinný rozpor mezi láskou a válkou, který je vyobrazen mile a nenáročně. Ale spíš než ta láska mě zaujaly popisy války, krutosti, toho prostého života a tak nějak celkově toho dění. Mně se vlastně líbil začátek a konec, prostředek jsem tak nějak prosvištěla. Ale myslím, že když si k maturitě vyberete, tak neuděláte špatně a asi by to měla být čtená kniha. A úplně poslední kniha z mého seznamu, kterou jsem si i jako úplně poslední vybrala a jako poslední jsem ji i četla, je Spalovač mrtvol. Vybrala jsem si to taky jenom proto, že nic jiného z toho seznamu už prostě nebylo dobrý a nechtěla jsem to číst. A tím spíš mě ta kniha příjemně překvapila. Já jsem si říkala, jestli to na mě nebude moc morbidní, možná trochu, ale je to tak zvláštně a záživně napsané, že mě to nutilo číst pořád dál. A i přes ten zvláštně použitý jazyk, květnatost a celkový ten námět, je to zajímavá kniha a bylo celkem fajn ji poznat.
Znovu už bych to nečetla, určitě už to znova číst nebudu, ale jakožto další ze seznamu jsem si přečetla s dobrým pocitem a myslím si, že k maturitě je víc než vhodná. 20 knih máme za sebou a jak koukám na hodiny, tak to možná ani nebude tak dlouhý, jak jsem čekala. Což je vlastně dobře pro vás, že jo? Je to přečteno, možná vyjde další. Snažila jsem se to brát rychle, aby vás to nenudilo, a abych já se z toho taky nezbláznila, protože tohle natáčím už asi jako hodinu. Já myslím, že pro dnešek to bude určitě poslední video, ale jsem ráda, že jsem to natočila, protože jsem to fakt natočit chtěla a vím, že jsem to slíbila. Snad se vám to bude líbit a něco vás třeba zaujme. Doufám, že jsem vám, maturantům, třeba i trochu pomohla. Napište mi, co jste z toho četli, jestli máte rádi klasiku, protože ono je vlastně sporný, co je dneska klasika a co ne. Ale mě to fakt strašně zajímá, protože já ji vlastně čtu i nečtu. Jako pro mě je třeba i klasika to, co asi klasika není, ale tyhle ty knížky jsou asi všechny víceméně klasika. A mně se fakt líbily. Další video vám slibovat teď nebudu, ale určitě nějaké natočím. Teď se musím jít napít, protože už mám strašnou žízeň a skoro mi to nemluví. Budu se na vás těšit příště, na všechny vaše komentáře, zprávy a cokoliv budete chtít. A zatím ahoj.